zejména pro malé a střední domácnosti. Jeho oslnivá 8bitová risková architektura mimo jiné totiž obsahuje i moduly MSSP a USAR. Ale pozor, PIS 16F877A vůbec není vhodný pro vaření. A to především díky tomu, že nemá... My se moc omlouváme, to bylo malý nedopatření, to už se nebude opakovat, on si prostě nemohl pomoct, teď už bude následovat, no i když máme takový malý problém, my ten nástup jako moc vlastně ani tak bych řekl nemáme. Naštěstí pan zástupce říkal, že to máme udělat krátký, tak já myslím, že mu vyhovíme tak pár minut. No tak prej vám můžeme teda předvíst nějaký segmenty, jako co se tak nachomejí, tak já myslím, že můžem, tak nastupuje Jiří Veselý a jeho ukázka baletu. Wow!